Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa, mám pro vás další gameplay ze hry Dirty Bomb. Tenhle gameplay jsem natočil před pár dny, takže mezi tím, co se na něj budete koukat, chtěl bych probrat nějaký téma, který mi leží na srdci už nějakou dobu. Viděl jsem, že na internetu se šíří nějaký informace o tom a pro třeba některý z vás, třeba začínající hráče nebo hráče, co se třeba úplně nevyznají tady v tomhle, nebo jsou právě noví ve hře Dirty Bomb, to může být třeba trošku, řekněme, takový zmatečný téma, tak bych trošku rád přinesl světlo tady do té problematiky vesměs o této hře. A to je v podstatě už podle názvu toho videa určitě, jestli Dirty Bomb, tato hra, pay to win, jestli v podstatě v té hře je ten systém, kdy hráč investuje do té hry skutečný, reálný peníze a dostane výhodu oproti ostatním neplatícím hráčům. A to tak velkou výhodu, že v podstatě ti neplatící hráči nemají šanci v podstatě se vyrovnat tomu platícímu hráči. A pěkný příklad je třeba, nevím jestli znáte hru Travian, před pár lety to strašně frčelo, nevím jak je to teda dneska, já jsem tu hru hrál roky, celkem oblíbená onlineovka. Fajnová hra, ale prostě je tam problém, že když do toho člověk zainvestuje skutečné peníze, tak oproti neplatícím hráčům je prostě ve výhodě. A neplatící hráč nemá šanci vyrovnat ten náskok, co má platící hráč za normálních okolností. Tím pádem v podstatě ta hra je pay to win, protože kdo investuje do toho peníze a samozřejmě stejný čas jako neplatící hráč a v podstatě bude hrát stejně dobře, tak ten platící hráč bude prostě ve výhodě. Ve velké výhodě a ten neplatící hráč bude mít celkem problém se s ním vyrovnat. Celkem dost se šířily informace na internetu, obzvlášť když tato hra startovala, když vlastně přecházela do bety na Steam a podobně, což je zhruba tak nějakých 8 měsíců až rok zpátky, kdy v podstatě ta hra se aspoň nějak víc začala rozšiřovat vlastně mezi komunitu hráčů. A lidé všeobecně spekulovali, jestli ta hra je pay to win. A upřímně z mojí zkušenosti, co jsem prostě hrál, jakože v této hře mám nahraných něco kolem asi 150 hodin, a celkem dost jsem se snažil zjistit informace o té hře a podobně, samozřejmě jsem prošel ten systém té hry, jak funguje a podobně. Ne, ta hra není pay to win. V podstatě ta hra obsahuje spoustu mikrotransakcí. To nebudu vůbec popírat, protože kdyby vám někdo tvrdil, že prostě tam nejsou mikrotransakce a podobně, tak to není pravda. Tam můžete koupit spoustu věcí. Můžete tam koupit merky, můžete tam koupit casey a ty všechny věci vám pomůžou. Nějakým způsobem vám urychlí postup té ve hře. Ale to neznamená, že budete lepší než ostatní hráči. Můžete hrát klidně s naprosto základní kartou a stejně dát rektando všem ostatním lidem. Tam jde o to, abyste byli dobrý hráč, abyste dobře hráli hru, dobře spolupracovali s ostatníma hráčima, protože toto je týmová hra, což si spoustu lidí neuvědomuje, že prostě to týmová hra je to o tom, že byste měli spolupracovat s ostatníma hráčema a kooperovat jako tým. A lidi, co prostě nedokážou hrát dobře střílečky a nedokážou kooperovat, tak vesměs budou hrát tuhle hru celkem slabě, budou mít menší skóre a budou všeobecně horší přínos pro ten tým, než hráči, co třeba neinvestovali do té hry ani korunu, ale jsou aspoň průměrně dobří a snaží se kooperovat. Jo, je jedno, jestli koupíte prostě za 1000 korun prostě merky a casey a podobně, stejně vám to nepomůže v tom být lepší v té hře. Vesměs ty věci, co si můžete v té hře kupovat, jsou merkové, což jsou vlastně ti žoldáci, který používáte. A upřímně, během jednoho týdne hraní za zhruba 40 hodin, řekněme, musíte otevřít jednoho merka, protože dostanete tolik kreditu, že prostě otevřete jednoho merka. Tím pádem jenom tím, že hrajete, tak budete v podstatě dostávat žoldáky a nemusíte do toho investovat ani korunu. Co se týče těch caseů, tak to je trošku jiný případ, protože vy můžete zaplatit casey, máte tam třeba i ty elite casey, kde máte v podstatě jenom stříbrné karty, zlaté karty a kobaltové karty. A vesměs to jsou jenom jiný skiny. Vy když budete mít bronzovou kartu, tak už s tou bronzovou kartou máte nejlepší kartu, kterou můžete mít ve hře. Cokoliv výš, stříbro, zlato, kobalt a speciální edice, takový ty limitovaný, jak třeba Humble Bundle a podobně, nebo ty vánoční, jak bývaly teďka, no teďka byla vlastně vánoční, tak to jsou pouze skiny. To znamená, že máte jinak barevnou postavičku, jinak barevný gun. To nemá vliv na to, jak je ten gun silnej, nebo jak, kolik má vaše postavička životu, jak rychle se pohybuje a podobně. Ne. To má vliv na to, jak jste barevní. Nic víc. Tím pádem je jedno, jestli koupíte krabice za, dejme tomu, 5000 korun. Budete mít akorát hodně barevných postaviček, ale to vám nezaručí to,
že budete v té hře dobří, nebo že budete silnější než ostatní hráči. Takže to je takový prostě téma, který v podstatě je na internetu dost omývaný, furt dokola. Většinou to vytahují lidi, co se v té hře nevyznají, nebo třeba nevyznají se v tom business modelu této hry, protože Dirty Bomb je free to play, to znamená, můžete to hrát zadarmo tu hru. A jsou tam mikrotransakce. A mnohdy lidi, když vidí mikrotransakce, tak si řeknou automaticky, aha, to je pay to win. Jo, to hrát nebudu, protože je to prostě pay to win, a když do toho nevrazím peníze, tak nebudu prostě tak dobrý jako ostatní hráči. To není pravda. Vy v podstatě během 10 hodin hraní dostanete nějaký casey, takový ty equipment casey, dostanete nějaký kredity a za 10 hodin hraní úplně bez problému byste měli mít 1 až 2 bronzový merky, jenom tím, že hrajete. A pokud prostě budete mít štěstí a dostanete třeba nějakýho lepšího merka nebo nějakého, který se vám třeba bude víc líbit, třeba bude mít lepší zbraně, které vám víc vyhovujou, dobře pro vás. Když ne, no tak hrajete dál a dostanete ho za dalších 10 nebo 20 hodin. Jo, je to takový, stačí tu hru hrát, ta hra vás v podstatě odměňuje za to, že hrajete a dostáváte ty věci, které byste jinak mohli koupit. To, že do té hry investujete peníze, znamená, že pouze ty věci dostanete i hned. Ale ještě vám to nezaručí, že dostanete tu dobrou věc, nebo tu dobrou kartu, nebo toho třeba nevím, zrovna merka, který ho chcete, v té variantě, který ho chcete. No, ono je to náhodný a tím pádem prostě člověk nikdy neví. Takže to je taková věc, prostě, o které jsem se chtěl pobavit. Každopádně pro toto video by to bylo všechno. Budu rád, když mi dole v komentářích dáte třeba svůj názor na tady tu problematiku, nebo popřípadě, jestli máte zkušenost třeba s jinýma hrama. A v podstatě to je všechno. Takže mějte se fajn a uvidíme se třeba zase u příštího videa. Ahoj.